Čaute, tady je Michal a Zakarius. Čau. A vítáme vás tady ze serveru Worldcraft a jsme tady na minihře, která se jmenuje Skywars. A Zakarius mě napsal, jestli si s ním nezahrajeme. Původně jsme chtěli hrát Let's Build, protože nám odpověděl správně na otázku, kterou jsme tam tenkrát položili, ale bohužel Zaky zatím nemůže, jsme se dohodli, že se zatím zahrajeme minihry. Takže jsme tady na server Worldcraft, IPčko a sebe tady v popisku videa, verze 1.8 a chceš se nějak představit mým fanouškům? Tak já bych to řekl po dobu videa. Nějak. Tak jo, takže si můžeme jít na to, ne? Mhm. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu, 26. srpna, 10:30 dopoledne a jdem na to. Okej. Takže my už jsme tady si jednu hru zahráli. Potom mě nabugla láva, takže jsem umřel a potom jsme začali natáčet. Tak odstartuj to. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Jsem tam? No jo, jsme spolu. Jsme? A kde jsi, okay. Abych věděl? Tak já nevím, jo, tamhle jsem. Jo, tamhle. Ináč, kdo mi nevěděl, v čem ta hra spočívá, nevím, jestli si to už někdy točil, ale... Jo, jednou jsem tenkrát točil. Je to vlastně, že bojujete mezi těma ostrůvkama. Jo, a kdo poslední zůstane naživu na tom svým ostrově, tak, no nemusí být na svém ostrově, tak prostě je vyhrál. Mhm. A dole máte vždycky dvě čestky, v kterým máte věci. A jo, a pak je tady spousta dalších ostrovů, na kterým nikdo není, na který se můžete dostat. A tam jsou další čestky. Mhm. A většinou s lepšíma věcma. Jsou také bonusové ostrovy. No. Ale je tady opravdu hodně. Mhm. Tak já si půjdu tady na ten, co mám hnedka před sebou, jako když koukám k tobě, tak nalevo od sebe, ne? Okej, tak jo, tady ten dole. No. Tak tam bychom mohli zajít. Mhm. Ale tam si musíme dávat bacha, protože potom nalevo od nás je hnedka někdo další, takže. A za náma tam taky někde, takže. Mhm. Tak, ještě 10 vteřin. Jo, to je paráda, 60 FPS, tak stále. Tak, no je dolů, ne? Tak jo, nepadla mi ani jedna věc železná. To je první truhle. Já tady mám zase chest plateu. Já taky, ne. Další šíp. Mám dva šípy. Nějaký šutry, takže mám stack šutu, stack dřeva. Tady si vezmu nějaký jídlo, tady bylo nějaký jídlo. Jo, 10 jabel. A zkusím jít na ten ostrov. No tady se mi nelíbí ta láva moc, takže hop. Tak já vezmu rovnou toho železo, aby jsme to měli jak minule. Jo. Je tam určitě za sebou dia, jako posledně. Mhm. Jsou tam, já jsem je viděl ze spodu. Jo. Oni tam vyčuhujou. Jo tak. Akorát tím, že to je trošku, že je noc. Mhm. To jo. Tak, skočím na ten strom, prosím, prosím, prosím. Jo, skočil jsem tam, uf. Takže další šíp. A sněhový koule, 11 šípů. Dalších 11 šípů, další koule. Další koule, další šíp. Je tady helma? Tady není helma? No tady fakt není helma. No tak to je docela škoda. Tak já se vezmu zase ještě na kluk na opravu, aby se měl. A jdu hlídat. Tam někdo je. A ten, co tam dělá, ten nějaký strom. Co se ještě kde děje? Už jdeš? Jo, už jdu, už jdu. No, kde jsi? Já už jsem to zapomněl. A dáme si. Bacha, dáme někdo teďka... Ne, tam má poison. Říká, už jsem nahoře. Jako na stromě. Jo. Co budeš zkoušet, kámo? Počkej, teďka ho možná zkusím někoho sestřelit. Aha, tak asi ne, protože on si tam zastavuje. On se tam vůbec stavuje. Tvé, že je tady noc, tak to trochu rozsvítím. Vedle? Já se netrefil? Jako really? Takový krásný hit to mohl být, možná aby se mu vyschodil. A já se netrefím. Tak já udělám krafťák a udělám ty diamanty. No jsem se možná trefil, máš šíp v hlavě, takže jsem se asi trefil. Máš šíp v hlavě. Tak ukaž, jak tady ty diamanty jsou, já to chci ukázat do videa, pojďte kolik jich tady je. 8, minule jich tady bylo 8. Tak to asi teďka bude něco podobného, a tady už se odstřeluje o 2. Ať se pozabí. Jo, já se tady odstřihuju a budu hlídat, aby sem zase nikdo nepřišel. Jo, jak minule. To je ten tvůj most, dobré, tady to je ten můj.
to ještě? Kamenej krumpáč. To chci. A někdo spadnou. Jo, už jeden je 14. Spadl, no. Více nejde, já to spadnu četu. Toto už je celkem dlouho. Tam ten se staví, že on má problém, že on se vůbec stavuje z obou stran, takže šance na schození moc velká není. Pojď, bude sven. Zásah. Okej. Okay. Tak já nám jdu vycraftit ty meče a... Jo. Ne, tentokrát mám jenom 7 diamantů. 7? Tak... Nebo tam třeba ještě někde? No, to jsem se šel teďka znovu podívat. Možná mi jeden spadl, jakože. U, tady ty koule. Teďka letělo asi 8 koulí. Já jdu dolů, budeš mě prostě hlídat a někdo mě píše na Skype, tak já si pamatuju, třeba to už je Zekir. Okej. Okay. Jo, dobrý, nic. Někdo mě pustil video, aby jsem se podíval, tak. Okej. Okay. Takže... Takže... Je tady ještě někdo, dáme ten na furt staví, nebo co se s ním stalo? Umřel? Mně se líbí, že tady nevidím ty dva, jo, tam je ten jeden. Jo, oni jsou tady jakože. A už oni se chcou dostat k nám. Co jít na strom jakože? Na strom, tak. No jako můžem, ale... Jo, tak jdem. Já jdu nahoru. Okej. Okay. Pojď nahoru, sakra. To je ta díra tady. No nahoře je aspoň světlo. Ano, to je vlastně ten glowstone. A vlastně... Vadí, dáme ten. Já bych ho docela rád schodil, že on tam je takový uvestavený. Kaš? Nic. Ani jeden z nás se nestrefil. On uhnul totiž. A tam byl totiž ještě taky jeden nalevo. Na tom ostrůvku, ale... Bacha. Jo, v pohodě, já se nějak držím na tom stromě. Jo, to jo, ale ti neschodí do strany. Dobrý, zatím se za ruk nám nikdo nejde. Tam letěl šíp. Pak tam letěl šíp. A hráče nevidím. Počkej, až trošku povyleze. Jo. Jo, dobrý, já se můžu dojíst. Chceš nějaký jídlo? Ne, v pohodě, já mám 49 jablek. Já 19. Sugarcane, já se moc nepotřebujem, co? Tak na co je? No, já dáme už. Někde... Jo, on se zastavuje takhle. Šikovnej. To se nebyl úplně začátečník tady v té hře. Chápe, co se může stát. No to chápem moc dobře. A já myslím, že bysme ho... Já jsem ti zapomněl dát ten meč, promiň. Jo, v pohodě. Bych jsem získal sapling. A ho dáme. Vážně? Já jsem ani nevěděl, jaký má armor, tak bacha. Tak... No stejně. Na luk. Počkej, já tě muset zkusím poslouchat. Create, já tě zkusím create, já tam zkusím párkrát vystřelit. Jo, prostě vystřelit. A já prostě věděl, on se schovává, on se schovává. Já by asi byl boss potom. Bacha, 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 koule lítaj. V pohodě, on se nestrafí. Dobře, já ho odstřeluju, takže... Já je zasah. Jo, teďka je by spadnul. Kdyby nedržel shift, tak je dole. To je pravda. Vedle. Zasah, já ho zabil. A i tam toho jsem zabil. Dobře, ty. Pěkně. Já jsem počkal, až vylezl. Má něco zajímavého v Česce ještě se pojí, prosím tě? Tak, jako on? Jo. Tak jdu se tady kouknout, ale možná bylo lepší, kdybych ho zabil normálně a ne zhodil. O, východ slunce, to si vyfotím, to je pěkný. To bude asi miniatura do toho videa. No počkej, pojď sem prosím tě, nahoru. Jak nahoru? Jsem tady na tu cobblestone, co jo, ty chceš vyfotit se. Ať mám miniaturu do videa. Honem. A mám si kam dívat asi tam, že? A to takhle nějak. 3, 2, 1, teď. Díky. Taky jsem si to teda screenshotnul. Je. Tak já mám miniaturu do videa, takže... Do toho víš, jak tohleto video naše poznat. Že vidíš tady ten obrázek, tak jo. A jaka přemýšlím, tyjo, kde jsou ještě ostatní? Já tady teďka nikoho nevidím. Já nevím, jako jsme tu ještě proti třem a oni budou asi trošku dál, takže... Já mám render distance na 8. Já bych si mohl taky zvýšit. Já zkusím dát 10. Já sám 16. Když natáčím, tak by to mělo utáhnout. No, tam je jeden, vidím. Jakoby jak dečka jdeš, tak tam asi ob jeden nebo oba ostrovy tam jeden je, jo? Tak... Je, tady je jeden dole. Pojď na ten můj ostrůvek. Počkej. Počkej, ty to teď máš takový... Já se bojím, že spadnu.
Neboj. Jistota, jistota. Tak Potom, co vidíš, mě že... minule bugla láva, počkej. No to jo, radši To ho vlastně. zakrý. Tam dole je. A vlastně Já ho tam je vidím, zase, jsou láva, zase už tam diamanty. vlastně. Čekat, Je, jak tam to jsou. uděláme. On nás nesestřelí, on o nás neví. Tak pojď tady, jako by se ještě zkusit schovat za strom. No, Jakoby já co... jsme za stromem ještě. A hlídal by jsem si i strany, aby nás nikdo nesestřelil ze A to strany, protože to by stavím bylo hodně taky rychlý. tlustější. No. Takhle, hop. Ještě furt o nás neví. Dobrý, Furt, ještě když ne, držíme shift. a potom skočíme na strom, ne? Tak asi jo. Že skočit na zem, tak to bychom se prozradili. Musíme být tajní. Já, dobré, ty to tady jako stavíš, tak jsem na stromě, tak A shift. bacha, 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 bacha. Meč nebo šuk? Asi meč, co? Mečem, no. Tak. A bacha, abych tě nemajznul. A bacha, má tam lávu, tak opatrně. Pojď, jdem dolů, skočíme na to. Já jsem Okej, pojď. připravený. Jo, mrtvej. Mám ty věci, Bacha na já... lávu, bacha na lávu, pojď nahoru, nahoru, nahoru. Dobrý. Stavu, stavu. Zaděláme tu lávu. Dobrý, mám se tam spadnout do té lávy. Já bych ho zadělal. Počkej. Tady mám další koule, tak jestli chceš, máš tam nějaký... Hele. Nejdříve se Iron píse... legy. Hej, jeden je na tom ostrůvku, takže když vylezem nahoru. Na jakým? Já ho nevidím, Hele, kde? tady se dá enchantovat. Dá, jenom žádný mám levely. Já mám, no. Co tady ještě? Počkej, já si tady vezmu ještě nějaký jabka. Jestli se chce nějaký koule, já už mám několik staků, takže... Já už nepotřebuji, ale... Tady se vezmu ještě nějaký jabka, co je třeba tady? Protection jednička na čestku. A jo? Aha. A když jsi říkal, že je, tak... Jo, tamhle je bacha. Bacha, bacha, ten by se mohl lehce přelíst. Jo, já jenom si dodělám... Nemáš legy? A helmu? Oh-oh. Dobrý, moc se zastavil, ale bacha. Na ostrově, nalevo od nás je, takže opatrně potom. Jo, jo. A on vypadá, že nemá luk ani šípy, takže... A on se nám zastavil, ten hajzl. Dojíst. Chceš jeden oak sapling? Ne, v pohodě, tady máš boty. Ja, díky. To vidím, že nemáš. A helmu asi nemáš. Nemám, ale to je dobrý už. Tak. Brnění je podle mě nejdůležitější, co spojit tam, že to většinou nejvíc odnáší. No, to jo. Je jakože největší. Hej, on je na stropě. Jo, vidím, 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 tak meč. A jenom čekej. Je, jo. Možná bychom to mohli trochu prokopat. Počkej, já jsem pokud tady čtyřce. Bacha, bacha, on tam veďka stojí na tom glowstoneu. Počkej. Vedle, dobře, kurňa, dobře. Se netrefil. Počkat. Bacha, on se nám zastavil, on ví, co chceme. Bacha, pozor, uhni. Jo, bacha. Ale, to mám vezu do rány, takže... Jo, zkus ničit ty listy, prosím tě, pod ním. Hele, jabko. Dobře, ty. Je někde dole, jenomže... Tyjo, to je tam nějaký velký, počkej, já jsem ho zase neschodil. Ale počkej, když ho schodíme, jak už potom budou jenom tři. Ne, bacha. Bacha, bacha, bacha. Vidím to, vidím to. Ne, Bacha, ne, on ne, to ne. dropuje, on to dropuje. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Nahoru, nahoru, stoup nahoru, stoup nahoru, malinko. Třeba jenom malinko, ale prostě stoup nahoru. Okej. Okay. Až to přežijeme. Ale on je tady. Jde, a jo, už ho vidím. Meč nebo luk, počkej. Bacha. On je tady. Je po něm. Mrtvej, dobře ty. Počkej, kdo ho sundal, já jsem ty, ho sundal. Ty. Zastaví má se tu lávu, ne? To co mě tady no, vadí, že já se jí bojím. Počkej, no. Já zkusím vylít nahoru, já zkusím vylít nahoru, zkusím... Jo, pojď nahoru a... Stejně tady už nic nebudeme asi potřebovat. A hlídej, když tak prosím tě strany, ať na... Okej, okay, tak já se budu dívat. Já to Já třeba dostavě. Toho posledního vůbec nevidím. Já taky ne, ani nevím, kde by jako mohl být. On bude paní někde úplně vzadu, si myslím. Nebo se bude schovávat. Počkej, tady ještě je láva. Tady teda není, jo, na těch našich ostrůvkách nikde.
Já ho nevidím, já mám render distance na 10, tam jsme byli, tamhle to je stavba, kde jsme si dělali ten screen. Tamhle to. Čekat, nebude jakože někde tam? Přesuneme se zase. OK, Tady já po bych tom, co šel. postavil on. Tak jo, můžeme jít tady, mají. Počkej, tamhle se staví hlína, tamhle se staví hlína vzadu, jak koukám. Vidíš Jo, to? máme ho. Počkej, já ho zkusím sestřelit. Nic, já tam nedostřelím. Aha, láva, zastavit. Já jo. Dobře ty, takže jsme jenom sami dva. Skočíme dolů, ne? Počkej. Nebo se chceš zabít? Ne, počkej, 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 já se chci ještě pát se tady v tom. Já se chci ještě OK. pát sem. Kurde, když už jsme se dostali takhle daleko, tak se to nenechám takhle snadno ujít. No však jo. Co pak tu Ale je? dobře jsme to vyhráli. Tady je luk. To už bude Tady je vybraný kruh. podle mě. Tady jsou ještě nějaký jablíčka. Já jsem pro, aby jsme skočili dolů. Najednou. Tak pojď sem tady takhle na ten okraj. Ne, počkej, tady jsou liány tady, ne? Tady jsou všude liány, tak zkusíme je zničit. OK, tak je ten Dobrý. Dobrý. Tak já toho spočítám. 3, 2, 1, Ne, Ty jsi ale padám. skočil. Padám. Tak jsi to vyhrál. A dobrý. Jo. Dáme ještě jednu? No, klidně můžem. Teďka to bylo dobrý. Mně se vám dařilo teďka. Okay. Já jsem za tebou. Já vím, já jsem se tam dělal na jeden skin. Jo. Tak Tři, zase. dva, jedna, teď. Koukou to trvalo, ale jsem tam. A jsme spolu. Viděl jsem to teďka v chatu, jsem to zahlíd. Kde jsi? Teďka tě jenom najít. Jo, Jo, asi. tamhle jsem. Jo, Napravo od čau. tebe. Mně Teďka se tady líbí nějaký ten domeček. prostředek. To je taková ta klasická mapa, víš, 8. Jasně. Ještě jeden zbývá, aby jsme mohli začít. No, Jo, dobré. tři, dva. Jedna. Zase jdeme spolu, ne? Jo. Takže mám luk, šík, zase koule. Chci koule, iron helmu. Já zase nemám žádný Už beru armor. jabka. Počkej, byly tady nějaký bloky? Jo, 32 šutů. To je další čista, takže... Iron legy, další šíp. 32 šutrů. Nějaký jabka si beru, lávu asi nemusím, ne? Ale tak jako nikdy nevíš. A tak já si jeden kyblík vezmu. Nebo radši oba dva, to je jedno. A teď už jdou stakovat, dříve to nešlo, že? Jo, teďka už myslím, že to je nějak od 1.7 nebo tak nějak. Takže pak to ještě je, takže... Cobblestone generátor nepotřebuju, ty vole, jsem to učil. Tady to je takový malý. Bacha na tu díru, ona je tam vážně díra, jak tam teče voda, já nevím, jestli to máš taky. Jo, mám to a vidím tam u tebe tu díru, co tam kolem ní cedulky. Tak jdem zase k sobě. Tak asi jo. Tak já nevím, chceš sem přijít ty? A Protože nebo co zatím si... zkusit na ten prostředek? Že jsme se potkali tam. Tam nás můžou sejmout ze stran, ale já jsem A pro. jo. No tak počkej, tak. A koukej, tak jdem tam. Já A se bacha dojím. tě nesejmou. Jo, tamhle se, bacha, jeden se tam kope ze strany, tady z mý zprava. A mi jde. Patrně. Okej. Okay. Já se netrefil. Já se netrefil. A už Ne? drhá, sakra. Už drhá, už si mě všimnul. No, neví o mě? Jo, teď už o mě ví. Teď už mě vidí. On do mě půjde střílet. Bacha, sněhové koule, Jo, já vidím, vidím, zdrhám. vidím. Tam se teďka někdo spustil vodu, vím o dalším, kde je. Počkat, zůstane mi prázdnej kýbl, když pustím tu lávu? Měl Ne. by, myslím, ne? Že bych si vzal vodu, víš? Jasně. Bacha na něj. Já ho hlídám, takže zatím je to v pohodě, můžeš jít. Zatím běž. Okej. Já ho hlídám. Okay. Čekej, tak já postavím takhle. Ne, mně se to buglo! Já jsem viděl, jak si spadnu. Tak mám skočit dolů? Asi jo. Tak počkej, já zkusím ještě hitnout tou koulí. Hop, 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 kulomet. Jo, já jsem teďka mu dal asi 4 hity. Dobře, já. A skáču. Zhodil se aspoň. Ne. Tak to je On tam škoda. skal, on tam stál u toho baráčku, ale dal jsem mu hity. Okay. Kde jsi? Jo, tady. Tak, kolik mám natočeno? 19 minut, tak dáme ještě jednu. To ještě stíháme. Tak ty Jo. většinou těch 30 minut, ne? No, 30, 40. Můžeme? 3,
dva, jedna, teď. Jo, jsme spolu. Ty jsi... Tam nejsi, tam nevidím. No, my nejsme u sebe. Aha. Doprostřed, ale to je to samé, jako je teďka tady savana. Mhm. Jo, fakt, že jo, savana. I Bajo mě to píše. Mhm, kaž se, počkej. Přes F3, když se podívá. Tak teďka jsem ztratil i toho druhýho, tyho, kde jsou všichni. Já tady nemám savanu, já tady mám river pode mnou. No, to je možná, já nemám savanu. Díváš souřadnice. Souřadnice? Čekat. Ono tady mám ty dvoje, nebo kolik se říká? 449, no. To je asi to x-ko. No, to je 115 výška a 37303. Tam mám 484, taky 115 a 37218. Ach, zase se to vyrostetovalo. Ten čas. A zase nás tady je takhle málo, jenom 8. Mm-hmm. A zase začíná noc. Na Skywars bych dal prostě jako ten plugin, že ti ho furt drží ten den. Mhm, to je asi fakt lepší. A mně se jednou bugl Minecraft a já jsem to měl strašně dlouho, že já jsem v noci viděl jak přes den. Jo? Jo, až jsem si snížil brightness a zase zvýšil, tak se to opravilo. Ach, ty to měl nechat. No, já jsem si to uvědomil až potom. Já jsem právě že hrál nějakou mapu, kde bylo povinné si to znížit. Jo. Jsem toto a pak už bylo potom. Tak, takže... Čest... Jo, teďka mě to dobře buglo. Teď jsem se vrátil nahoru normálně nějak. Hmm. Takže 16 koulí, šíp, luk, peru. Já mám úplně to samé, co jsem měl předtím. To já ne, to mě tady teďka přibývá čest plejta. Další šíp, další koule. Tak šutru mám. Jak se mám tu dostat? Jo, tady. Hop. Zase bachná díru. Zadat lávu, co tu ještě? O, tady je další voda. Já tady mám dvě vody. Taky tady máš dvě vody? Já nevím, já tam mám jenom jednu dolů a pak už nevím, jestli tam mám. Já tady mám potom jednu vevnitř a pak tam mám ještě jednu u dveří. Já jsem si všiml až teď, že nemáme meč. A jo, vidíš, já taky nemám, mám ten luk. Jako zbraň. Někdo tady po mně háže sněhové koule. Jo. Já tady taky nemám teda meč, ale... Ale, jídlo jsem si taky nevzal, tyjo, co jsem si tam to... To věc, já jsem si nevzal vůbec nic. Hmm. Čekat. Jo, tady je to na to těžení, aha. Ono já je to v paráku. Já myslím, ale ty to nejseš, takže... Já zkusím schodit toho dotyčného, protože on mě asi neví teďka. Nic. Nic, a on to skočil, ten hajzl. Čeká, mám se ho schodil. A nemám šípy. A tady není ani furt maze. Není, no. Tam se někdo staví dřevo. To budu asi já totiž. Teďka se nastavíš opevnění, ne? Ne, a já. A druhý staví si druhou vrstvu, ne? Ne, já stavím tady dřevo. Jo, tak to budeš asi tam vzadu. No, a asi není, že by to dřevo přibývalo. Ne, to ne. Jako já. Tam se teďka někdo staví dřevo a blíží se jakoby kostrouce napravo ode mě. Tam ještě bude, že nevidím ty postavičky. Nebo prostě vidím, jak tam ve vzduchu přibývají bloky. No a nevidíš nikoho. No, on je už na tom kostele uprostřed tam. Tak bacha. Jo. Já dělám výstražný hit. Nic. Hop. Já si potřebuji udělat ten meč. Víš, taky hodil celkem meč. Tak já ti jeden vycraftím, jestli se k tobě dostanu. Ale neskoušej to přes prostřed, protože tam už je. A nebo ono stačí, když zajdeš dolů pod sebe, barákem, tak tam máš to... Počkej, tady to možná je teďka bezpečná voda. Jo, tady je. Uprostřed. Dobrý, já si musím jít ještě pro krumpáč. To je bezpečná voda, já mám tu nebezpečnou vodu s tou díru až venku. Ne, no vevnitř. Však. Jako minule. Ty jsi měl vevnitř? Jo, já jsem měl pod baráčkem přímo. No to byl asi takový, jakože takový tahák. Chápeš? Jo. Takové, že tě to napálí. Teďka mi to tady píše, já zkusím bojit, tak já schválně to zkusím napsat, lomeno vout. Jo. Co se stalo? Nic se to nedal. A už někdo spadnu. Všichni zbývá jenom 6. Mhm.
Ježiš, typek jde po mě tady lukem. Bacha. Tě neschodí, jsi teďka někde na mostě nebo? Ne, já jsem na tom svým ostrůvku. Většinou se tak, že já když tak udělám 6, tak mám. Však já ho ale teďka sejmu, kámo. Je štěstí. Takže já to budeš tak meč kraftit nemusím? No, chceš taky udělat meč, až budu mít Ne, já třeba mám, malý já železo. mám. Okej. Už je po něm. Takže to je 11 železa. Tak si tady nakoupil ještě nějaký kou. Celkem mě tady vadí ta voda, že bez ní bych se potom nedostal nahoru. Máme vidím něčí Nick, ale to nejseš ty. Ale taky Čekat. můj Nick začíná na co. Ale jeden den na prostředek. Obyšlo sejmout, teď už ne, ale. No na prostředku jsem jednou viděl, že tam se teďka možná pobijou mezi sebou, ne? Jo, už ho vidím taky, po tom dřevě jak šel. Na tom prostředku. Počkej. Jo, dobrý, mám. Teďka A nemám probírá dřevo. ty Já čestky. nemám dřevo. Já jsem tu nakopal nějak jedno dřevo. Pojď sem. Dobrý, mám dřevo. A jdu si udělat domů základnu. Zavřít dveře. Nebudete to mi tak snadný mě dostat. Když tak vás umlátím krumpáčem. Kamenným. Počkat, už jsme tady jenom my dva a tři. Jo, vidím to. Takže mám 5 koulů, to by mě mělo stačit, ne? Na 11 železa. Počkat, tam někdo je? Tam je uprostřed a Ty jsi stojím v těch teďka šel do dveřích. baráku? Jo, jsem v bará... No teďka jsem před baráčkem, ve dveřích. Aha, tak já nevím, jestli jsi to ty. Jestli Teďka jsi to... dolezu do baráčku, teď jsem v Ne, to baráčku. nejseš ty, to nejseš ty, to je někdo Nejdou jiný. zavřít dveře? Když jsi zavřít, když jsem předtím měl zavřený, tak už teďka jdou. Předtím jsem měl zavřený, já mám to natočit, takže mě... No už jsou. Takže počkej, já se vezmu ještě 2 železa a... Já nemám přece dřevo. Já mám dřevo. Já nemám nic, doslova. Dřevo, hop. Zavřít dveře, kurňa. Stají půl hodiny zavírat dveře. Oh, tam už někdo je. Uprostřed. Mně už chybí jenom chestplate. On má enchantovaný dřevěný meč. Jako really? Nechci vidět, co na něm má. Tam bývá Tak. unbreaking jenom. Tyčky. A mám iron meč. Já bych potřeboval spíš bloky a já nemám ani sekirku a mě se nechce kopat. Jo, tady je sice ten cobblestone generátor, Já teďka 55 šutrů s tebou. Pojď hop. Nic. no já jsem právě že v té čestce neměl nic. Teďka zkouším snipit s něhovýma koulama. A už nic, protože sleze dolů. Pojď ve ven. Nic. Tyjo. Hele, tam se teďka někdo. To možná seš ty, ne? Ne, tam seš ty. Ne, to nebudu O, já. škoda, teď se mám trefil. Jo, teď se trefil. Jo, teďka někoho schodil. Ten, co byl prostě jako schodil, za to ti stavěl most. Takže uprostřed je to čistý? Ne, uprostřed právě, od tamtaď ho schodil. Někdo si tady z bočního ostrova stavěl most, ne další boční, a ten, co byl uprostřed, jako schodil lukem. Poprvé se netrefil, ale po druhý už jo. To je škoda, že já furt nevím, kde seš. Někde vzadu Nebo prostě. z jaké strany vidíš ten kostel? Jakoby se dveří, od dveří. A dveře jsou vepř. Jo, počkat. Co tady, je tady takový dřevěný most k tomu. A je dokončený cobblestoneový. A to jakoby vidím, že ze stejného směru. A vzadu vidím dřevěno, cobblestone, dřevěný most. No, tak já jsem tam vzadu. Takže jsme na druhé straně úplně. Ty možná budeš úplně na tom. To asi jsme úplně na druhé straně od sebe. To mě chybí 3 železa, aby jsem si mohl udělat legíny. Ale dáme se teďka někdo staví. Aliben se jmenuje. Jo, on se teďka snaží dostat ten dřevěný most, tam byste ho mohl teďka dobře schodit. Kdybych měl šípy. Měl šípy, tak ho sundám teďka pěkně. Kámo, ty na mě koukáš? Tak tady, co pro tebe mám? 3 koule? Vidíš Oh, letí sem, někoho? letí sem. Vidím, jak tam teďka někdo spouští lávu, takže nevím, jestli to seš ty. Oh, Počkat, ty po koule, něm koule. střílíš a já jsem přímo pod ním. Jo? Jo? Já teďka po něm ale nestřílím, on teďka střílil po mně. No, ty sněhové kuličky, ale teďka je po něm.
Jo, už tě vidím, jak se tam mátíte. Je po něm. Dobře ty. Takže já můžu jít doprostřed? Jo, můžeš. A já vím, kde je i ten poslední, on ti nic neudělá teďka. Jo, tam jsem viděl, jak teďka někdo spustil lávu, že je tam, ne? Tam jako On spouští je druhou lávu. tady na test, no jo, přesně tam je. Takže počkej, že já tady vezmu tři kouly, co tady mám. Mám vzít pec? Když tady mám? Ne, já mám. Dobře, tak já jdu k tobě. Mám 55 šutů, snad mě to vystačí. Takže už na nějaký straně jsem byl. O, ta larva tamhle jenom. Úplně na druhý. Přesně. Počkej, už jsme tady sami dva. Jo, on spadl, tak skáčem taky na. Počkej, tak tři. Kde tam seš? Počkej, jak já se chci pojat, já jsem ještě tady na tom prostředním u toho kostela nebyl, já se chci pojat, co tam vůbec je. Čekaj Okay. ještě prosím tě chvilku. To je takový ten vesnický kostel. Jo, to jako jo, mě zajímá, co tam je, kde jsou třeba všude česty a to. Tak Jako je tady mi jasný, že to už nahoře. je vybraný, ale když už tady byly dva, ale. Jo, abys do příště, když tak věděl. Jo. Čekat v těch Můžu dveřích. skočit dolů? Já skáču dolů. Wow. Co tam je? Diamanty tady dole jsou. Fakt? A Jo. láva. Já ji Olav. Zablokuju. Ale těch diamantů je tady víc. Těch je tady kurňa víc. Aha, to Bacha, jsem já dal tam ty... pouštím lávu. Jo, jo, jo. Já jsem Ty tady jsi... potřeboval rozsvítit. Aha, tak počkej, jak ji obestavíme. No, já jsem ji obestavil, už máme dole. Tady toho je. O, Bacha, bacha, další bacha. láva. Tady je jich Já víc, jsem ještě ji nahoře nevzal. jsou, jak kdyby. Já jsem ji nevzal, tu lávu svoji. Tak jo. Říkám, že máme jenom grumpač. Mě zajímalo, kolik jich tady celkem je. Spočítej. Počkej, já si vlastně můžu udělat tady jenom grumpač. Počkej, ještě prostě chvilku. Jo, když mě zajímá, kolik jich tady je, mám dřevo. Já potřebuji dvě dřeva. Dvě opracování dřeva nemáš? Ale já Já nevím, mám kdy tady je tyčky. strom. Tady je strom. Tady máš tyčky. Tak tyčky mám, tyčky nepotřebuju. Ale potřebuji Aha, krafták. tak tady máš dřevo. Díky. Tady nejsou čestky. A nahoře enchant, úplně jak kdyby na té věžičce. Tak to je jedno, že já stejně nemám nic. Žádný level. A Nebo za co ani... vlastně tady získáváš ty levely? Když někoho zabiješ, ale zatěžení. Jo, vlastně Já jsem zatěžení. třeba vytěžil kou, ale bohužel mě to nevystačilo ani na jeden level. Tak, já jdu kopat dia. O, jeden dia. Kde je tady? Druhý, tam jsou vždycky ty díry, jak se tam objeví. Třetí, teď mám na krumpáč. Ne, teďka jeden spadnu, takže čtyři. Pět. Jenom nahoře v tom Šest. horním patře je 16. Sedm. Tady ti to vystačí asi na plný diamantový oblek s mečem. Osm, jo? Devět. To se nebojím těch děr. O, tady další. Pojď. Desátý. Jedenáctý. Už mám čtyři levely. Dvanáctý. Bacha Třináct. na tu lávu nějak. Vidím. No, tak to asi nevykopu tam ten dia. Čtrnáct. No, chceš ten krumpáč? To vykopat taky něco? V pohodě. 15. Já jsem ti jeden vzal. V pohodě. Jo, stejně dám. 16. Oh, bacha. To je nebezpečný. Ne, ten spadnu. Ne, můj dia. No, dobrý, ty jo. No, tak jeden přičteš. Už dva, už jim dva spadly. Dobrý, další. Pojď sem ty. Takže já mám teďka u sebe aktuálně 18 dia, plus tady ještě něco. Je tady 19. To je 20. 20. 20. 21. A 25 plus asi 2. 3 dně spadly, takže to je 22. Tak skáčeme dolů. OK. Já už jsem skočil. Jo, tak já taky už teďka. A teď skočil do lávy. Ne, to není fér. Ty jsi to asi vyhrál. Ty jak jsi skočil do té lávy, ty. To se dáš tak. Tak co, chceš jít ještě nebo už? Já jsem na tom chvíli natočil, počkej. No, máme 34 minut, tak to asi ukončíme, ne? Už tady to video. OK. Tak jo, tak, kde to ukončíme? Tady. Tak jo. Můžem? Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skinutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit. Rádi si vaše hodnocení přečteme. A...
My se zase tady se Zakariusem uvidíme někdy u Let's Buildu, jestli ho ta vůbec dneska natočíme. Jestli taky přijde. Nejsi tak jo, a my se s vámi tady pro dnešek loučíme, ještě jednou děkujeme za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čau.